Pan Odvárka je tady. Je. Dobrý večer. Tak prosím vás, tohle je zajímavá věc. Rakouský pár si objednal oblečení, pošta mu k tomu doručila drogy za 13 milionů. S ohledem na to, že máte šanci se vymlouvat, že já to nechtěl, já to neobjednal, mně to přišlo, jak jsem to prodal, co s tím, že? V polském lese záhadně vyrostl meloun. Nic podobného jsem ještě neviděl, tvrdí lesník. Já si neumím představit někoho, kdo to viděl. A že v lese rostou melouny, takový jsou dneska zprávy. Důchodkyně na západě Ruska rozřezali dětem houpačku. Vadilo jim, že příliš vrzala. To byly ještě hodný, že rozřezali jenom tu houpačku. Když vrzala. Tak, to by bylo všechno.